Vážení přátelé, srdečně vás vítám na dnesním slavnostním křtu knížky paní Lidmily Anny Dohnalové Co odnesla řeka. Nejprve chci mezi námi přivítat vzácné hosty, představitele městského úřadu, pana starostu, inženýra architekta Alexandra Spanilese, pana místostarostu Martina Kamana, dobrý den, paní ředitelku Jupiter klubu. Ano, ona si sedla úplně dozadu, dobrý den. Dále zástupce nadačního fondu Františka Podstatského Lichtenštejna, paní doktorku Hanu Sklenářovou a pana doktora Jaroslava Pavlase. Ráda bych se zmínila na úvod o roli příběhu v dějinách. Už v neolitu u ohně si lidé vyprávěli příběhy. Později, když byli schopni je zaznamenat v písemné formě, zachovaly se nám do dnešních časů. A to mluvím třeba o Kosmově kronice, z které nakonec Alois Jirásek vytvořil staré pověsti české. Známe všichni rodinná vyprávění pohádek, v kterých samozřejmě hrají roli základní archetypy. A dále známe ze svých rodin i vyprávění konkrétních a jedinečných, unikátních a neopakovatelných příběhů. Takové příběhy prožila i jako malá paní Lidmila Anna Dohnalová, kdy se svým tatínkem Stanislavem Vodičkou chodila přírodou a pozorovala její krásu. Zdědila po něm literární nadání, ale má také nadání výtvarné. A proto je tak jedinečné, že svoji knížku nejen celou sama napsala na základě svých dětských a mladých vzpomínek, ale také ji celou krásně ilustrovala. Jsou to krátké příběhy, drobné a půvabné, zasazené do dobového kontextu, vyprávěné s velkou laskavostí a poetikou, ale i s humorem, který dnešní společnost postavená na hlavu tak bytostně potřebuje. Avšak i knížka příběhů má svůj vlastní příběh. Členové vlastivědné a genealogické společnosti si možná pamatují na to první autorské čtení, kdy nám paní Dohnalová předčítala ještě z rukopisu. A nebyla jsem sama, kdo řekl, to by se mělo vydat. Takže následovala práce s přepsáním rukopisu do počítače, s vybíráním a skenováním obrázků. Pan bývalý ředitel Jupiter klubu Milan Dufek nám doporučil jihlavskou tiskárnu Jiprint pana Tůmy. Potom následovaly korektury, za které chci velice poděkovat svojí milé kamarádce a naší člence Simonce Frendlové, pocházející z Meziříčí a žijící dlouhá léta v Brně, a také paní magistře Heleně Pernicové ze společnosti Anny Pamrové v Tišnově. Knížka tedy přichází do světa a je dobrým zvykem takovou knížku pokřtít. Proto jsem vybrala za kmotry členy nebo představitele nadačního fondu Františka Podstatského Lichtenštejna. Díky jejichž finančnímu daru mohla kniha vyjít. Tak prosím pana doktora Pavlase a paní doktorsku Sklenářovou, aby šli sem za námi dopředu. A ještě než proběhne slavnostní křest, tak jak jsem říkala, vděčíme za finance právě vám a ráda bych vám v tomto fóru dala příležitost, abyste o vašem fondu promluvili a představili nám vaše letošní akce.
Takže já děkuji za slovo a za milé přivítání. Skutečně tedy jsme představiteli nadačního fondu pana hraběte Františka Podstatského Lichtenštejna. Dovolte mi, abych vás v krátkosti seznámila s činností fondu. Fond byl založen právě panem Františkem Podstatským Lichtenštejnem v roce 2016, tedy příští rok budeme slavit již 10. výročí vzniku. Dostali jsme do výjimku jako nadační fond pomáhat lidem slabým, nemocným, handicapovaným, sociálně znevýhodněným a samozřejmě také podporovat kulturu. A to nejen v našem městě, ale v podstatě náš rozsah působnosti pan hrabě determinoval na oblast Vysočiny. No tak se snažíme. Těch aktivit v minulých letech byla velká spousta. Už se nám podařilo mezi potřebné rozdělit několik milionů korun. A dále pomáháme stále i ve Velké Meziříčí, kde tedy naším takovým pilotním projektem bylo seznámení se s domácím hospicem Vysočina, dále tedy s oblastní charitou Žďár nad Sázavou, se denním stacionářem Nesa ve Velké Meziříčí, který budete zřejmě znát, neboť samotný stacionář i náš nadační fond se velice snaží o propagaci její bohulibé činnosti při pomáhání nemocným. Pokud se týká našich posledních počinů, tak je to právě zakoupení nebo tedy přispění na zakoupení nového vozidla do stacionáře Nesa, které se bude příští týden slavnostně křtít. Je to dodávka, samozřejmě v bezbariérové úpravě, ve speciální úpravě vozíčkářů, na níž zakoupení nadační fond přispěl částkou 600 000 korun. Dále tedy se nám z těch posledních počinů podařilo, a jsme tomu velice rádi, zajistit dotisk knihy Osudy pana hraběte Františka Podstatský Lichtenštejna 7 životů, kterou napsal pan Motýpka, který bohužel tedy v lednu letošního roku zemřel, o kterém jsme o dotisku knihy jednali. Nicméně podařilo se nám díky jeho skvělé manželce, která o tom věděla, jeho vůli tu knihu vydat, znovu ten dotisk zařídit. A proto věřím tedy, že jste se už seznámili s tím, že ta kniha je na trhu, že existuje a na mnoha místech ve Velké Meziříčí si ji můžete zakoupit. A právě zakoupením a přečtením té knihy se dozvíte spoustu věcí právě o osobě našeho zakladatele, pana hraběte Františka Podstatského Lichtenštejna. A teď už bych předala slovo kolegovi. Já ještě bych k tomu měla. A nesmíme zapomenout poděkovat nadačnímu fondu za jejich dar, každému členovi vlastivědné a genealogické společnosti, kterých je právě 70. Každému členovi knihu věnoval. Takže kdo jste ji ještě nedostali, určitě se po skončení dnešního programu za mnou zastavte. Tak, teď předávám slovo. Děkuji, já taky děkuji, chtěl bych vás všechny pozdravit. Jsem rád, že k tomu dotisku došlo, protože po tom první vydání se jen zaprášilo a vlastně ta knížka nikde nebyla, takže jsem rád, že jsme dokázali tu knížku v tom druhém vydání vytisknout a že jsme vás mohli podělit. A ta knížka se prodává na informačním centru tady ve Velké Meziříčí, na zámku, v muzeu a v našich kancelářích, takže je k dostání stále a máme jich zatím dost. Pokud se týká nadačního fondu, tak naším úkolem je spíše podporovat instituce, které hlavně v sociální oblasti a v charitativní oblasti, které mají široké pole působnosti, jak tady řekla kolegyně, hlavně teda jsou to charity, různé hospice, ale i kulturu. Snažíme se podporovat i tady místní kulturu, podporujeme i místní orchestr při hudební škole tady ve Velké Meziříčí, který je 60 členy. Je to velice kvalitní hudba, která si zaslouží reklamu a prostě úctují tady města. Takže jsme už měli jeden koncert v Novém Městě na Moravě, jeden koncert tady, nebo vlastně 2 koncerty ve Velké Meziříčí, jak v synagoze, tak tady v Jupiter klubu. Teď bude následovat další tady na náměstí ve Velké Meziříčí. Při Netinské pouti pořádáme další koncerty v kostele a potom ještě na podzim znovu v Novém Městě a ve Velké Byteši.
podrobný seznam těch akcí máme na letáčcích, které, když budete odcházet, tak předsálí jsou tady na stolku, tak si prosím vás každý vemte a věříme, že nás podpoříte a že se těchto akcí budete zúčastňovat, protože bychom i nadále spolupracovali s genealogickou rostlinnou společností. Já jsem taky členem, takže pokud mi to čas dovolí, tak vždycky rád přijdu. Rádi bychom, aby ta spolupráce byla i nadále dobrá a aby jsme vás nějakým způsobem mohli podporovat. Takže to je všechno, děkuji vám za pozornost. Já děkuji za představení fondu. No a teď už nastává slavnostní okamžik. Čím se tak obvykle křtí? Někdy šampaňským, jindy vínem, možná i něčím jiným, ale my knížku, která pojednává o nádherné přírodě kolem řeky Oslavy, samozřejmě křtíme vodou z řeky Oslavy a dneska jsem ji nabrala tam u vody za ulicí na Novosadech, kde jako dítě bydlela Simonka Frendlová, takže to je na její počest. Ta voda je krásně čistá. Knížka je ve folii, tak vás poprosím, abyste knížku pokřtili. Děkuji za spolupráci. No a teď přichází čas na autorské čtení. My už jsme je měli v rámci Vlastivědné a genealogické společnosti několikrát. Dokonce jedno bylo i v Tasově, vidíte. Ale při dnešní slavnostní příležitosti vám paní Dohnalová vybrala několik ukázek z této krásné knížky a přeji vám příjemný poslech. Protože letos je 80 roků od konce druhé světové války, tak začnu s vzpomínkou ještě na osvobození. Kryty. Blížila se fronta, v hustém mladém smrčí ve Strání nad Potůčkem se kopaly kryty. Střecha byla izolovaná térovým papírem a zaházená hlínou. Počítalo se s tím, že až bude přecházet fronta, půjdeme se tam ukrýt. Nakonec do krytu nikdo nešel, proslýchalo se, že když Němci někoho v lese najdou, hned jej zastřelí, protože je považován za partizána. Hasičské auto. Byla jsem před domem, přijelo červené auto, zastavilo a muži se o něčem dohadovali. Pak jelo dál do Stejskalova mlýna. Při zpáteční cestě do něho tatínek nastoupil a odjel. Později jsme se dozvěděli, že ve mlýně vyzvedli zbraně, které byly ukryté ve včelíně a odjeli do Tasova, kde čekal autobus na ty, kteří jeli do Velkého Meziříčí bojovat. Vypuklo tam povstání. Tatínek se tohoto povstání zúčastnil. Na radnici se sešli zástupci předválečných politických stran, včetně komunistů, i mnozí civilisté. Partizánské skupiny, které zrovna neplnily žádné úkoly, byly umístěny v budově škol Světlá. Po tragédii na radnici velitel skupiny TAU kapitán Vetiška nařídil partizánům, kteří byli ve Světle, aby ji co nejrychleji opustili. Tatínek se vracel lesí domů do papírny a v tom zmatku zapomněl ve škole bochník chleba, který vezl panu Piťhovi. Na chlebu byla ze spodní strany cedulka s jeho jménem. Tatínek nevěděl, jestli nebudou mít Němci dost času na to, aby pátrali po partizánech ze Světlé a jestli se nepojedou pomstít.
Z jejich skupiny Němci zastřelili pana Matouška a tatínkova kamaráda Vladimíra Jelínka, kteří byli s kulometem na terase lékárny. Po návratu tatínka z povstání jsme měli strach z pomsty Němců a tak jsme se ukrývali na stráni v lese pod kamenou, kde jsme se krčili u velkého balvanu. Údolím, kterému se říká Peklo, protože je tam samá skála, šla po lesní cestě paní Studená, nesla nám v konvičce polévku. K večeru jsme se již vrátili domů. Osvobození. Na zemi velké síně v papírně byla položená sláma a na ní uléhali na noc lidé z Tasova. Fronta se blížila. My jsme si v pokoji také lehli na podlahu, kdyby Němci stříleli do oken, aby nás kulky nezasáhly. Byla jsem na dvoře a začala se třásat země, někde bombardovalo. Paní Studená si zavolala Slávka a řekla mu, v kapsičce u košile máš zašité peníze pro případ, že by se s námi něco stalo. Postarej se o Mařenku a peníze dej těm, kdo si vás vezme k sobě. Všechny děti byly zahnány do sklepa až dozadu za velkou dřevěnou truhlu. Ženy byly v předním sklepě. Pojďte ven, už přijela Rudá armáda, přiběhl to oznámit mlynářský z Jelínkova mlýna. Všichni vyběhli ven, radovali se a běželi se ke mlýnu podívat. Šli jsme po kraji silnice do Jelínkova kopce k Tasovu, jelo jedno auto za druhým, na korbě seděli vojáci, mávali jsme, tatínek hodil tabatělku s cigaretami na korbu jednoho auta. Před Tasovem ležel v pravém příkopu mrtvý kůň, v levém mrtvý německý voják. Nedívej se tam, přikázala mi maminka. V Tasově do kopečku Hlinky jeli vozy tažené koní. Jednomu vozu chybělo kolo, ale kůň uháněl do kopce dál. Kuda Praga, ptali se vojáci. Byli jsme na kopečku za pekařstvím, všude bylo plno vojáků, přistoupil k nám důstojník a ptal se, kolik je hodin. Maminka mu ukázala svoje malé stříbrné hodinky. Upřeně jsem se na důstojníka dívala. Zdálo se mi, že byl oproti ostatním vojákům velice mladý. Podíval se na mě, poděkoval a odešel. Zmohla mě únava. Prý mě vojáci chovali a dávali mi peníze, ale to už si nepamatuji. Bylo příliš událostí na jeden dětský den. Kamna Piliňáky. Na zimu se museli obstarat od sedláku brambory a bylo potřeba uložit je do sklepa, do kůlny nachystat dřevo pro použití do kuchyňských kamen a topivo do kamen, které byly v pokoji do takzvaných piliňáků. Protože se pilini těžko scháněly, topilo se v kamnech borovým jehličím, kterému se říkalo hmor. Jehličí se v lese pohrabilo do kupek a v pytlích se nanosilo do kůlny na velkou hromadu. Piliňáky jsou válcová kamna vyrobená z plechu. Vršek kamen tvoří poklice, která se dá sundat, a do kamen se vloží další plechový válec, který má po stranách držáky na uchopení, aby s ním šlo dobře manipulovat. Válec se plní jehličím tak, že se jeden menší kůl položí do předního kulatého otvoru a další kůl se postaví kolmo nahoru. Okolo kolíku se sype jehličí a dalším kůlem se pečlivě udosává kolem nich. Takovým způsobem se naplnil celý kotlík a po upěchování se kolíky bindaly. Po vložení kotlíku do kamen se víko zavřelo. Největších mrazev byl přichystaný ještě jeden naplněný kotlík na výměnu za vyhořelý. Kulatým otvorem se jehličí zapálilo
a za chvíli se celá kamna rozšavila do červena. Teplo sálalo do místnosti, ale za 2 hodiny jejich obsah vyhořel a v pokoji byla opět zima. To už jsme leželi pod peřinou a byli přikryti až po bradu. Ráno jsem v největších mrazech měla u hlavy na peřině jinovatku. Někdy se stalo, že při nedostatečném udusání se otvor zasypal, kamna bouchla a do místnosti vyletěl plamen. Do kuchyňských kamen byla nachystaná polínka a hlavně množství klacíků pozbíraných po lese. Dobře se zatápělo smrkovými a borovými šiškami. Ve sporáku se v zimě topilo celý den a bylo tam příjemně teplo. Noční směna. Byl začátek 60. let a z ničeho nic přišlo od někud ze shora nařízení, že všichni úředníci zaměstnaní v továrně Karlo půjdou na noční směnu a tam budou pracovat jako dělníci u strojů. Tím budou budovat lepší zítřky a republika bude zkvétat. Šli jsme. Já jsem byla přidělená na práci ke strojům, které se jmenovaly oplétačky. Okolo kabelu se obtáčením proplétaly různě bavlněné nitě, které měly gumový kabel chránit před poškozením. Naráz se rozjela celá řada těchto strojů, které dělaly tak velký hluk, že nebylo slyšet vlastního slova. U těchto strojů pracovaly ženy, a když bylo potřeba dělnicím něco říct, muselo se na ně hlasitě křičet. Na práci u takového stroje byla zaučovací doba 14 dní, než byla dělnice schopná práci bezchybně zvládat. Začala noční směna. Já jsem tam měla začít pracovat hned bez zaučení. Věděla jsem jen, jak se mašina spouští a jak se zastavuje. Kvalitně pracovat u takového stroje, když jsem práci zblízka ani neviděla, byla ohromně velká hloupost. Kdybych stroj spustila, asi bych zpřetrhala všechny nitě a celé to zamuchlala. Úředník, který měl na naši práci dohlížet, také viděl, že je to naprostá pitomost. Povzdychl si, že to tam do rána musíme nějak vydržet, jen kdyby bylo alespoň něco dobrého k pití. Vzpomněla jsem si, že máme doma ze slivovice vyrobenou jeřabinku a nabídla jsem se, že pro ní zajedu. Bylo září a já jsem v tu dobu za pěkného počasí jezdila do práce na Javetě. Vedoucí mi tedy napsal propustku přes vrátnici a já jsem odjela do papírny pro slíbenou flašku. Láhev jsem v pořádku přivezla a tak nám noční směna při ochutnávání a povídání v pohodě uběhla. Ke mně už láhev s jeřabinkou doputovala prázdná a mohla jsem tedy bez obav ráno v klidu odjet domů. Byli jsme rádi, že jsme alespoň nenadělali žádnou škodu na strojích a materiálech. Kolik škody celkově za tu noc vzniklo, v ostatních odděleních a halách o tom se vůbec nemluvilo. Tak přečtu tady tu. Vzpomínka na Jakuba Demla. Jakuba Demla si pamatují hlavně z tatínkovy tasovské knihařské dílny. Tenkrát bývala ve škole polední přestávka, aby se děti mohly jít domů naobědvat. Obecná škola byla v místě, kde se nachází škola dnes. Já jsem to měla domů do papírny daleko. Chodila jsem tedy do dílny, která byla součástí lihovaru, abych si snědla svůj chléb s máslem. Když jsem tam vešla, většinou na své laťkové židli, která byla blízko kamínek, seděl Jakub Deml.
Někdy byl v dílně i někdo z ostatních tatínkových přátel. Tatínek pracoval na knihách a oni si povídali o politice a o různých jiných věcech, kterým jsem ještě dobře nerozuměla. Jakub Deml se hlasitě smál nebo se usmíval a pokuřoval čibuk. Jednou mě poslal pro paklík tabáku do své dýmky, ale ten jsem neměla kupovat u nekvapilů, ale měla jsem zajít až do ulice, kde měl svou výměnkářskou světničku pan Beránek. Byl to asi vysloužilý voják, který ze svého malého okénka prodával kuřácké potřeby. Zaklepala jsem na okénko, pan Beránek otevřel a já jsem pronesla přání, že tabák má být pro Jakuba Demla. S obdrženým balíčkem jsem se vrátila do dílny, kde už na něj Jakub Deml čekal, hned si nacpal čibuk, zapálil a pokuřoval. Někdy jsem měla jít vedle přes chodbu, kde měl krámek pan Švestka, koupit několik pohlednic Tasova. Nešla jsem hlavním chodem, ale stačilo vejít do stemnělé chodby dlážděné cihlami a hned naproti byly dveře, kterými se dalo sestoupit po 2 schůdkách do krámu. Nějaké pohlednice jsem podle přání Jakuba Demla vybrala a donesla do dílny. Buď hned nějaké napsal, nebo je schoval do své aktovky. Stavovala jsem se v dílně i po škole, abych donesla domů chleba nebo jinou maličkost. Když tam Jakub Deml nebyl v poledne, přišel odpoledne. Někdy se stalo, že se šlo do hospody k liškům, nikoli však do lokálu, ale rovnou do kuchyně, kde měli pro takové příležitosti u okna velký stůl a lavici. Mě tam tehdy dali vyhlášenou limonádu třebickou zonku, její bublinky pálily v nose. Oni si dali pivo, asi něco slavili. Pak jsme ještě doprovodili pátera, jak o něm mluvil tatínek, až domů k vile. Bylo jaro a Jakub Deml tatínkovi navrhl, že mu ukáže místo u Lhotky, kde rostou koníklece. Šla jsem s nimi také a šel i František Pospíšil, kterému tatínek říkal Franc. Od Demlovy vily jsme stoupali polní cestou stále vzhůru do kopce. Za nějaký čas jsme přešli silnici vedoucí do Lhotky, až jsme došli k potůčku, který z vesnice teče. Jakub Deml nám ukazoval, jak se pěkně ujali voňavé topoly, které tady zasadilo. Za potokem jsme po mokré jarní louce stoupali ještě výš. Z každé myší díry a krtince vytékal pramínek vody, která nám úplně rozmáčela boty. Konečně jsme přišli na místo v poli, kde na malém travnatém ostrůvku rostla borovice, celá pokroucená od zimních jinovatek. Okolo malé skály tam opravdu kvetly koníklece. Po mnoha letech jsem se vydala hledat ostrůvek, na kterém koníklece kvetly. Snažila jsem se vybavit si v paměti cestu, kterou jsem s ním v dětství šlapala. Najednou se mi jeden polní ostrůvek dal povědomí a opravdu tam bylo několik rozkvetlých koníkleců. Když jsem lokalitu navštívila za pár let, na místě stál velký stoh slámy. Od té doby se tam koníklece neobjevily. Ještě bych chtěla poděkovat také nadaci Františka Podstatského, Vlastivědné a genealogické společnosti, paní Heleně Švecové, paní Simoně Frendlové, paní Heleně Pernicové, mojí rodině a všem, kteří se na vydání této knížky podíleli. V té první ukázce, kdo pozorně poslouchal, tak zaznělo jméno vaší kamarádky Mařenky Studené.
A ta je tady s námi. Řeka Studená se prodala horká a v současnosti žije v Jabloňově u svojí rodiny. Jsme rádi, že jste přišla. Děkuji. No a já, když jsem knížku nesčetněkrát pročítala kvůli korekturám a kvůli řazení kapitol, tak moje srdce zdravotníka zatrnulo už v první kapitole, která se jmenuje Začátek, a ten vám přečtu, protože život paní Dohnalové byl ohrožen už v samém počátku, a to hned z několika důvodů. Tak cituji. Můj vstup do života nezačal právě šťastně. Narodila jsem se v prosinci 1938 v Jičíně v Čechách. Maminka jela za rodiči do Rožďalovic a odtud ji převezli do jičínské porodnice. V nemocnici neměli zrovna vzornou hygienu, dostala tam horečku omladnic. Tato nemoc byla tehdy ve většině případů smrtelná. Mě ponechali osudu. Starali se tam o mě různé ženy, které si ke svému dítěti přibrali na kojení i mě. Maminčiným rodičům poradili, že by snad pomohlo, kdyby koupili kvalitní koňak a dali ho mamince pít místo vody. Udělali podle jejich rady a opravdu se podařilo, že se z nemoci po čase uzdravila. Paní na vedlejší posteli, která měla stejnou nemoc, umřela, protože jejím rodičům se taková léčba nezdála dobrá. Zatímco se mnou maminka byla stále v nemocnici, tatínek obstaral v Tasově chůvu s tím, že si pro mě do nemocnice přijede. Protože jsem ale vypadala moc špatně, nechali mě rychle v Jičíně v kostele pokřtít a z nemocnice mě nakonec k sobě domů odvezla babička z Rožďalovic. Do února se maminka již zotavila a mohli se mnou konečně jet do Tasovské papírny. V tu dobu bylo hodně sněhu a cestou od vlaku z Budišova se sáně, ve kterých jsem byla, převrátili a já jsem vypadla do závěře. Tak jsme rádi, že všechno nakonec dobře dopadlo. Tak já myslím, že v tuto chvíli také poděkuji nadačnímu fondu Františka Podstatského Lichtenštejna, rodině paní Dohnalové, zejména Elišce, Simoně Frendlové, paní magistře Heleně Pernicové a všem, kteří se podíleli na zdárném vydání knížky. Zájemci, kteří si knížku zakoupili, si mohou teď dojít za paní Dohnalovou pro autogram, tedy otvírám autogramiádu, dostanete ještě i nějaké dárečky. No a co by to bylo za křest, kdyby tam nebylo něco dobrého k jídlu a k pití. Proto vás zveme, až budete odcházet před sálí, si prosím poslušte. Děkujeme vám za účast a mějte se všichni moc pěkně. Nashledanou.